V zoologické zahradě v Ústí nad Labem křtili medvěda malajského. Samička, která dostala jméno Batu, což v malajštině znamená drahokam, je jediným mládětem svého druhu, které se v posledních 7 letech v evropské zoologické zahradě narodilo. Není proto divu, že ústecké křtiny byly jak se patří slavnostní a dorazila na ně i primátorka města Ústí nad Labem Věra Nechybová. Já mám moc radost každého nádherného přírůstku a medvídě Batu, které křtil kmotr Martin Dejdar, je dalším zatraktivněním naší zoologické. Je to nádherné zvířátko, já zoologickou moc podporuji, mám jí moc ráda a byla bych ještě víc radši, kdyby se nám jí podařilo rozvíjet tak, jak je naplánováno. Slečně Batu přeji, a aby se jí u nás líbilo a aby jako dospělá nám přivedla na svět další své potomky. Samička Batu se narodila v polovině února a od začátku prospívala dobře, je zvídavá a neposedná. Její maminka Barma jí z očí nesmí spustit ani na okamžik. Mládě medvěda malajského se u nás narodilo 16. února. Byl to v podstatě druhý odchov od toho našeho páru a musím říct teda, že ta samice je skutečně výborná matka, protože se od začátku o mládě stará, dokonce teda je asi víc bázlivější než v případě toho prvního odchovu. To, že se nenechala vůbec jakoby oddělovat a podobně, takže jsme tomu nechali volný průběh. Mláďátko po narození váží zhruba 300-400 gramů, takže fakt to jsou jakoby takový hodně nemohoucí tvorečkové, ale nicméně teď po půl roce už je vidět, jak teda dostala podobu toho klasického roztomilého medvíděte. Vyloženě si užívá ten venkovní výběh a dokáže vlézt opravdu vysoko do korun stromů. Takže já si myslím, že všechno v pořádku. Za kmotra šel malé medvědici herec Martin Dejdar, který dlouhodobě spolupracuje s koalicí proti palmovému oleji. A mimo jiné se také angažuje v kampani upozorňující na negativa spotřeby palmového oleje. Na křtiny dorazila medvíděti popřát také česká mis Lea Šteflíčková. Já jí popřeju hlavně hodně zdraví a samozřejmě zároveň s tím popřeju ústecké zoo, aby měla co nejvíc sourozenců, protože, jak jsem se dozvěděl, je to po 7 letech v Evropě první mládě, takže je co slavit. Aby se mu tady líbilo, aby se mu nic nestalo a hlavně, aby se o něj pečovalo krásně, jako doteď. Křtiny medvěda malajského proběhly v ústecké zoo v rámci odpoledne, které mělo především upozornit na negativa palmového oleje a dopad jeho těžby na životní prostředí, mimo jiné také medvědů malajských. Malajský medvěd je vlastně jedno ze zvířat, který je nejvíc postižený produkcí palmového oleje v Indonésii, v jihovýchodní Asii. Ono se hodně mluví o orangutanech, ale těch druhů zvířat a rostlin, kterým mizí biotop, těch je mnohem víc a právě rozšíření malajského medvěda se velmi úzce těsně kryje s rozlohou území, kde se v jihovýchodní Asii palmový olej produkuje. Takže ten medvěd ztrácí v současné době velmi rychle podstatnou část svého životního prostředí. Zázemí ústecké zoo se bude v následujícím období neustále vylepšovat. Pocítí to nejen návštěvníci, ale především zde chovaná zvířata. Začínáme s výstavbou expozice pro vydry malé, tak abychom přiblížili vydry i lidem v zimě, aby nemuseli být na zimovišti. Do konce roku předpokládáme, že dokončíme konečně expozici tapírů. Máme rozjeto několik projektů ohledně udržení vody v přírodě, čekáme tam na nějaký dotační program z Ministerstva životního prostředí a samozřejmě máme další přípravu projektů třeba na exotárium, který tady je, na zateplení, šelmince a další věci.